Destyreich, díl pátý. Včera jsme měli první volné odpoledne. Nicméně ráno jsme si ještě zatrénovali. Kluci, co hráli větší část zápasu, tak se od nás po určité části toho tréninku oddělili. My ostatní jsme dotrénovali, mákli jsme si. Po tréninku nebo na závěr tréninku jsme si ještě něco odběhali s klukama. David Bartek, Tomáš Necit, Dan Kessel a já. Jsme si dali takový ty ostrý běhy, vápno, vápno. To je potřeba. Liga bude náročná, bude dlouhá, takže musíme být připravený. A odpoledne jsme měli první volno, který si každý užil po svým. Keslik třeba nám slíbil, že za náma přijde k bazénu. Tak už nás tam nestihl asi o 8 hodin, protože se prospal trošku. Ale asi to potřeboval, tak dobrý. My jsme si zahráli basket, pak jsme si zaplavali chvíli. V bazénu jsem potkal našeho vedoucího Libora Koupka. Třeba kluci, Fizio a Ruda a další si zahráli beach volejbal. Trošku si odpočinuli při tom, hráli asi 5 hodin, tak to je docela dobrý v tom písku. My jsme se pak s Tomášem Necidem sebrali, šli jsme se projít do města, dali jsme si kafe. Pak za náma přišel Vojta Novák, potkali jsme po cestě Láďu Levina, který si procházel. Sám se procházel, asi se nechtěl bavit s náma. Ale dobře, to je jeho věc. No a večer potom, po večeři a po regeneraci, se pak zase kluci fyzio nám věnovali v masérně a starali se o nás, o kluky třeba, co jsou trochu nakřáplí ze zápasu, nebo kdo co potřebuje. My jsme koukli, kdo chtěl, tak jsme si koukli ještě na záznam předchozího zápasu a podívali jsme se, co jsme dělali dobře, co špatně. Takovéhle věci k tomu taky patří. Uvidíme, jak budeme makat v dalších dnech dál. Čekají nás zase dvoufázové tréninky. Minimálně teda dneska a pak máme zase zápas. Nicméně to včerejší volno si myslím, že nám pomohlo. Trošku jsme si odpočinuli, taky to je potřeba. Vyčistili jsme hlavu, takže věřím, že nám to pomůže do dalších dní. A ta sezóna bude dlouhá, takže patří k tomu i makat, i si odpočinout. Já si teď asi moc neodpočinu, protože kluci už mi odjeli, takže buď půjdu pěšky, nebo mě snad kouky vezme, uvidíme. V nejhorším to doběhnu, no, tak půjdu rovnou na druhý trénink a vy na nás koukejte dál. Budeme se vás snažit informovat, co nejlíp to jde a fanděte nám.